Vítám vás u 43. dílu mýho let's play na hru Assassin's Creed Syndicate. Já jsem Jetfix a jelikož už máme hlavní příběh a všechno v něm uděláno, tak už nám zbývá jenom tady rozšíření Jack Rozparovač. Takže vůbec nevím, o čem to bude, takže se tam teď budeme kouknout a zjistíme, co se po nás chce. Já právě vůbec nevím, jestli to bude jako hodinový, dvouhodinový, nebo jako jak velký to rozšíření je, nebo o čem to je. Ale podle všeho, tak tam máte třeba koupit všechny dovednosti strachu, takže to vypadá jako, že budete mít jakože i dovednosti a tak, takže by to mohlo být jakože plnohodnotný, nebo jakoby delší, nebo nevím, jak to jinak naznačit. Takže tohle je náš teda hrdina. Vypadá trochu jak Jacob, ale fakt jenom malinko. Trošku. No uvidíme, snad se to nebude natáčet snad se to nebude načítat půl hodiny. Jinak teda za chvíli vychází Division, Tom Clancy, ale nevím, jestli ho budu natáčet, já točit zase nevím, jestli tam je nějaký single player a tak. Ale další info dám jindy, třeba v jiném videu nebo něco, teď už se to načetlo, tak snad už to bude. Tak, hurá. Ukaž, pojď. Tak. For 20 years, after the assassins defeated the Templars in London, the city enjoyed a certain peace until the Autumn of Terror. In 1888, London is plunged into shadow and fear by a series of gruesome and unsolvable murders. The brothels of Whitechapel seem warm and safe by comparison to its streets, where prostitutes are being mutilated and left on grotesque display for the world to ogle. Jacob Fry hunts the elusive killer to bring an end to the terror of Jack the Ripper. Takže budeme hrát za Jacoba. Výborně. Tak on to nakonec je Jacob, ale tyho vypadá trochu jinak. This is the story of a lifetime. Mr. Weaversbrook, I know you have more of the Ripper's letters. I told you to stay away from me. Stop publishing his letters. You've turned an unknown miscreant into a legend, and that's exactly what he wants. Jacob! Thank God I found you. It's the Ripper. He's done it again. Katie! Oh, he can't. No, he can't have. And Lizzie. Not both. Not in one night. Tohle je teda o 20 let později, než jsme hráli. To moc nezestárnu teda. Nelly, remember what I said. Přijde mi, že trošku zhubnu. Now go. How many more assassins must die before you see the truth? Only one more, Jack. Kolik asasinů musí zemřít? Než You should have believed, Jacob. Ani. Now, I will hunt you down. To je jakože ty prostitutky jakože byly to? Jakože asasíni? The master of terror's afraid to show himself, is he? I am your shadow, Jacob. OK. To je to hustý. I will gut every last one of them if that's the quickest way to you. Strach. Jackova hrůzovláda nad Londýnem je založena na využívání strachu. OK. Jedním z Jackových nástrojů strachu je brutální srážení do
stáhne brutální až do konce všichni svědci, dá se vystrašit. Brutální sražení zahájíte pod. Páni, tak tohle je cool, jako si ty vole. Dobrá vražda, ty vole. Tak ten se s ním tady trošku nesral. Run all you like, Jacob. I will catch you. Mě zajímalo, co to je, jo. Kdo to je? To jsem fakt zvědavý, jak se tohle vyvine. Dobře nahodili atmosféru. I need only follow your scent. The scent of a wounded animal. Bude furt There is házet ty no kokotiny. hide from me. Systém trochu. Přecházení, no jasně. Až tolik, jo. Wow. Tak to je hustý. To je hodně zajímavý. Stop! You want me, Jack? Come and kill me! This is not our way. This is my creed. Třeba se nebojí, co? You cannot escape. Já nevím hlavně, jak to dlouhý bude, ty vado, ale zatím je to dost hustý teda. Musím říct, že zatím... Scurry back to your hole, little mouse. WTF, jak se může Jacob vůbec někoho, teda, no jak se může Jacob vůbec někoho bát do prdele? On je přece ten machar na to mlácení a on se tady bojí jak nějaký srap. Protože ho nedokáže znectít. By ho měl seřezat a ty vole, jsem fakt zvědavý, že to bude. Nějakýho mistr nebo něco, ne? Going somewhere, Jake. Jack, you're sick. Don't you see the irony, brother? Jack. Only Bratr? you know who the Ripper is, but you can't tell a living soul because it would destroy you. No, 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 no! Ono možná nedokáže zabít, protože je to ten jeho bratr, nebo něco. We can fix you. Fix me! I am the solution. Oh. To je fakt zajímavý, to prostě vůbec nechápu, co se to tam děje. Že by nějaký vysvětlení konečně? No.
OK. O měsíc později. OK. Miss Fry? Inspector Aberline. Why exactly have you had me escorted here? My men and I have been hunting the Ripper around the clock for months now, and we've nothing to show for it. There's nothing I can tell the public. What's the Ripper to do with me? My brother has had me summoned here from India. Can't this wait? As far as I know, you may be the last assassin in London. What do you mean? Where's Jacob? I wish I knew. Your brother is nowhere to be found, even as an elusive shadow is committing the most hideous crimes. And you believe this is no coincidence? The killer is selective and dispassionate and has left not a single trace of his passage. I've seen such a talent for assassination and avoiding detection only once before. When I worked with the two of you. And that is why your brother summoned you before he disappeared. You think Jacob is dead? I dare not believe it. But if he is, you may be the only person who can stop the Ripper now. Follow me. Ta zastárla. Jacob nevypadal o moc starší, ale tato, tyjo, TV, to vypadá I'll take you to the site where the Ripper first struck. Tak z Indie, jo? The journalists always seem... Moment, já se nekouknu na mapu. Tyhle. Jo, dobrý, ono to prostě tak nějak. Ty vole, podívejte se. To jsou normálně i věci. Ty vole, to bude... To vypadá na dlouho. We get there, they've trampled the evidence, and next day's headlines are dripping with blood. The few hundred yards between Flower and Dean Street have become so dangerous that even my best constables are afraid to patrol Whitechapel at night. Let's take a carriage, shall we? I'd rather not get egg on my face again today. I'll drive. Výborně. What has become of this borough? Whitechapel is a cesspool of crime, Miss Fry, where terror reigns supreme. Elsewhere, the rich get richer, but here, the poor are living on the living, fighting to survive each day. OK, tak to vypadá, že to bude jenom v tomhle bloku, nebo možná v tom dalším, ale ne dál. Už mi vyhovuje. The Ripper's terror. We are not far from where Mary Ann Nichols was murdered. I knew her as Polly. That's what her friends called her. But the woman who died here is not the woman I met a few times at the Frying Pan pub. Then who was she? I was hoping you could tell me. Go see for yourself. This is where the Ripper committed his first murder. Was Miss Nichols' body identified? Her husband hadn't seen her in 11 years. He barely glanced at the poor, mutilated woman before he had the gall to forgive her for what she'd done to him. The press reported widely that Miss Nichols' finger bore the mark of a ring. It was forcibly removed, and the same is true for his other victims. What did you discover? Give me a moment. Wow. Dobře, ona. Jak si to doplňuje, ne? To je hustý, to je hustý. No, že by na tom bylo tolik krve. Na prstenu teda myslím. To je všechno. What? Dobrý, to by mi nesměla jít myš tak pomalu, what the fuck. To fakt nenašli tady, jo.
Bože. Oh. I found Miss Nichols' ring. An assassin's ring. She must have tossed it away during the struggle. A desperate act to protect the Brotherhood. You think they were targeted? Yes. And the newspapers are accusing the police, me, of letting the first city of the world lapse into primeval savagery. No, se nedivím, no. I must take my leave, Miss Fry. I have other business in Whitechapel. Good day, Inspector. Thank you for your discretion. OK. Inspektor potřebuje vaši pomoc za Rozparovače. Jasně. Jasně. I'll need to tackle Pohodě. Jack's influence over the gangs in London. Wow, já mám čakramy. Já mám čakramy. Řekněte mi, že mám čakramy, prosím, já úplně miluju čakramy. Boxer? Fakt boxer? Já nechci. Takové co asi. No ty ale podívejte, kolik tady toho všeho je. To je prostě to na chvíli prostě vyjde. A proč si nemůžu nadat? Můžete mi jako vysvětlit, kam dala svoje šaty? Sice jako za 20 let nic moc, ale furt prostě. No zajímavý. Takže tím jsme začali, máme 16 minut ještě, nebo ještě tak 14. Takže my budeme něco dělat. Co je tohle? Nešťastnice. Co je tohle? Jdeme tam, vlastně si to označit teďkon. I když tady jsou helixy, tak to pak vyzbírám, to je jedno. No jasně. What? Oni po mně šli? Proč po mně chtěli jít? Tak, uvidíme, co se tam po mně bude chtít vůbec udělat. Podle mě je to nějaká další vražda nebo něco, to mi tak to vypadalo trošku. Ne, tak to nebude. To je úplně něco jiného. Ty oni fakt po mně všichni jdou? Nice dole. Jo, to bude asi ten Averlin, nebo jak se jmenuje. Po mně něco chtít, jo. Inspector? The inquest mentions that Miss Nichols made quite a spectacle of her drunkenness on the night of her murder. Do you think Jacob may have put her up to it? Bait, you mean? I don't know what to think anymore, Miss Fry. Jacob kept lodgings nearby, right in the heart of this cesspool. Be careful. I will not fail you. Takže se nakonec rozdělili, chlapci a děvčata. To vypadalo, že se nakonec usmířili a ona nakonec jela do Indie a on zůstal tady. Zajímavé. Ale fakt se nemůžu dočkat, až zjistíme, kdo to je. A jestli to nezjistíme, jestli to nevysvětlej, tak budu nasranej. Fakt. Ještě furt nepřišlo žádný vylepšení tohohle z toho jezdícího lana, to škoda. Přece jenom 20 let uteklo. Jsem nechtěl, aby se spustil. Dobrý. Tak. Ale je čelá docela na to, že jí teď musí být dobrý 40, 50. To je dálka. Pojď mi. Ups. To by mělo být ono, ale určitě to vyjde tak na 3 díly, bych řekl to 100%. Vědět, že bych to dokázal zakončit nějak rychle, ale... Weapons of intimidation, much like those we learned to use with our Indian brothers. Jo.
A letter? Grand work the last job was. I give the lady no time to squeal. How can they catch me now? I love my work and I want to start again. You'll soon hear of me with my funny little games. I saved somebody. Páni. So much blood. I hope it's not yours, brother. Vodce. Jo, to budu používat to samý, co má on, ne? Zápas. You knew I would come, brother. So give me a sign. Tady ještě fotka. The last time Henry, my brother, and I were together was in India. 15 years ago. When the photograph was taken, we stood facing a temple of Kali. And that's one of the boys Jacob brought to train with the Brotherhood. What did we call him? Jack the lad. Reckless and roguish. Much like my brother. Aha. Tak dobrý, tak už víme, kdo to jakoby je. Jakoby. Což teda vůbec More nejsem... signs? What am I not seeing? To nevím, ale nejde mi otáčet kamerou, můžete mi vysvětlit z jakého důvodu. Vážně? To jsem nechtěl. When the photograph was taken, I've got it, Jacob. No. Co tam bude jako? Kali the Destroyer. I gave this to you on your last visit to India. Výborně. There's a woman who can help. Unfortunately, she'll remind you of our childhood neighbor. Unfortunately? What is Jacob trying to say? We loved old Nellie. Could you be referring to an unfortunate woman? Nellie may be in the brothel nearest Jacob's lodgings. I'll start there. Eveny nástroje strachu. Evy objevila nástroje strachu. Aha. This bomb will strike fear in their hearts. To je fakt zajímavý. To je hodně zajímavý. Ty krása. Let's hope this Nellie has news of you and can lead me to the Ripper. If Jacob's former pupil is the Ripper, then he is our Ripper. I must catch him. Já už budu muset končit, jo, tenhle ten díl, ale tohle snad ještě stihneme. Jak se tam mám dostat? Have you seen Nellie today? What do you want with Nellie? Who are you? If you're a friend, then you may already be too late. Where is she? On her way to see Lady O. In the company of the brutes paid to keep us in line. Hurry if you want to catch her. But come nicely, Nellie. Lady O's expecting you.
Výborně. I need to find Nellie before something bad happens to her. Jo, aha, do prdele. Kolej kočáru, výborně. Tak já si budu pěšky, jak to tak vidím, protože oni po mně budou chtít prohledávat stopy zřejmě, doufám. Ne, nebudou, budou. Aha. No tak snad to nebude moc daleko, že jo. Where did they go? Nellie is in grave danger. Šup. Už je velká zóna. There's the carriage. Nellie must be inside the building. Nellie is in there somewhere. No doubt closely guarded and in mortal danger. To mě štve, že nemáme ty svoje schopnosti, jakože. My jsme tak u toho, prostě. OK, že tady jako je tohleto, naučili se nový věci, ale do prdele. To posral. Můžu? Jak já můžu tady, jo, takhle. No tak to je zajímavý. Jako sice se naučili nové věci, ale prostě ta Evie by měla umět převážně nenápadnost, nože a takovýhle, že jo, a jako nějaký ty talenty by měly do prdele. Slez, prosím tě. Najdi vstupní bod, teď si není, tak vylez nahoru. Tamhle někde je. Já musím najít nějaký vstupní bod. Ne. Yep. Zdravíčko, pánové. Ach jo, s těma boxerama je fakt trapná. Já chci svůj hůl. No ještě žije, ale to je divný. To je tak divný. To je... Tamhle je, víš. Myslím, že ho nenajdu. Tak. Vstoupit. Your hands off me. And so I am delighted to announce to you all today that we shall be taking on even more poor unfortunates in due course. Přerušením řeči dojde k desynchronizaci, tak to je úžasné. These desperate young women, innocent victims of these uncertain times, shall be offered a roof over their heads, a warm fire, 3 meals a day, and above all, the love and support they need to regain a foothold in society. Jo, já si s ním mám ale promluvit. Understanding and help from those of you in our charity allows all our girls an opportunity to pick themselves up and stand tall once more, whatever their past sins or failings. As long as they repent and acknowledge the errors of... No a tady to už pak končíme až. Shh, don't be afraid. Jacob's sister. We can't talk here, please. He'll kill me. She'll see to it. Who? Lady Owers. Jacob said you must kill her to find him. Výborně. No a bude další díl tohle z toho no zřejmě. Be polite, or I'll tell the Ripper where you sleep, my beauties. Dame Fry. Take Nellie and see to it that woman does not follow us. No, jak to, ta byla dobře zmalovaná, ty vole. Tak jedem. Where did she go? That Co must be the se carriage vině, I'm jak to after. to prostě udělali, abych to nestihl. Ach jo. Sereš mě. No.
She's getting away. Whoa there. Tak jo. Tak, výborně. Otevřít. Načítání nekonečný. Ty vole. Šup, dělej, kurva. Do piči. Dobrá. Whoa. Nelly, I'm so sorry. She used me as a decoy and fled to Owen's manor. Hoping I'd cause your death, no doubt. She knew you'd come, Miss Fry. Lady O is the Ripper's eyes and ears in London. Kill her and Jack will be forced to show himself. Hey! I'll look in on you soon, Nelly, I promise. Lady Owers will be expecting me, and I would not want to disappoint her. Změnila se a je ošklivější. Mnohem ošklivější. To je jedno. Uneste kočár. Já jsem se ho vzal, ale neunes jsem ho. No nevadí, takže jop, tady já to ukončím. Ne, dobře, ještě moment, poručící, čekaj. Aha. Jo, v pohodě, všechno bude. Takže jo. Takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mého kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se. Čau.